Dámy a pánové, koji nám zvládli porazit Vitality v relativně přesvědčivé hře, když ta hra byla dost vyrovnaná a koji kousali, teda Vitality kousali zpátky v té topside, tak pořád mi přijde, že vlastně koji nikdy nebyli úplně v problémech a že pořád si mohli skillovat, pořád mohli hrát přes Zeri Soraka a to jim vyšlo úplně v klidu a vlastně nedokážu říct, jestli tam byl moment, kdy jsem se o Koi nějak bál, nebo kdybych řekl, že Koi na tom nebyli dobře. Zatímco u Vitality... Tráta toho Barona maximálně. Jo. To bylo tak jediný. Ale to bylo za tu soulu, že jo? Takže tam pořád Koi něco brali naspět. A u Vitality, i když vedli vlastně třeba 20 minut o tisícovku, o 15, tak jsem se bál teda mnohem víc a vypadalo to, že se budou těžko vracet do té hry. Uvidíme, jaký změny nám tedy přijdou do hry číslo 2. A pokud se nepletu, tak Vitality... Vybrali Red Side. Vybrali Red Side. A Red Side nám vyhrála první hru. Takže se nám... Takže Blue Side je broken, je to zlomený. Takže tak ono to tak nikdy není, že by jedna Side byla broken. Blue Side a dneska 6-0 pro Red Side. Vlastně, tak vždycky záleží, že jo, jak zrovna stylisticky mají ty týmy matchup. Pak samozřejmě taky v tom hraje roli, že to vždycky není jako úplně směrodatný a co týmy mají připravený za picky. Tam je asi hrozně moc věcí, že někdy se stane, když prostě se ty týmy sejdou, tak v té sérii je jasně vyřešený, která sajda teda vyhrává, že jo? Protože ty silné stránky, co poskytuje ta strana, tak jsou zkrátka víc důležitý a víc ceněný v té sérii. Mm-hmm. Což tuhle bylo trojku, to může klidně skončit ta recit, že jo? Jo, můžeš counterpickovat supporta. Že jako začali na té červené straně, tak třeba teďka zvítězí Vitality, že jo? A pak budeme mít zase Koi na recit, to je častý scénář, ke kterému my jsme tady mohli dojít. A určitě je dobře, že říkáš ten support counterpick, protože to bude zásadní. Vitality nechcou, aby ta jejich botlane dopadla tak jako minule a tomu by měla pomoct ta Red Side. Je to tak. Samozřejmě já jsem, a to je taky už pár let zpátky, nebo někde v půlce své komentátorské kariéry, takže něco v rozmezí jednoho až 4 let, tak to je široký rozmezí. Jsem to slyšel. Někde uprostřed, tak 2 roky zpátky, že vlastně ty, když máš lepší solo lanery, nebo víc věříš svým solo lanerům, tak vždycky pro tebe je lepší red side. Z toho důvodu, že tam můžeš odpovídat, z toho důvodu, že si zajistíš ten dobrý matchup a pokud seš tým, který rád diktuje tempo, tak by to zase měla být blue side, ale řekl bych, že to je dost nekomplexní názor, něco no, to na tom si, to si myslím, že je hodně jako smrsklý do takového jako... Je to jako to je hrozně jako hrozně takový. Je to víc, který napíšeš do nuance. Takový nuance jako téma, že jo, kdy tam je prostě hrozně moc věcí, záleží, co se hraje za meta šampiony. Je to jako když děláš čtenářský deník Hrám o trůny, že jo, s těm 6 knížkám a musíš toho vycucnout 1 A4. Nebo jako pár vět. No jasně, no, jak to popsat? To bylo jako takový. A to úplně dobře nejde, že jo. To moc dobře víme, i když já jsem Hru o trůny četl, ale tohle určitě by nešlo dobře, to mě jasný. Ale Aška, jako... Nejdeme do Kindred, ale jdeme po Nidalí. Ale do Kindred možná ještě půjdeme. Já to beru, ne? Tak je to ta velká otočka, že jo? Úplně něco jiného. Nevím, jak moc dobře zafunguje ten Nautilus takhle jako vhozený do toho draftu. No do Ašky moc ne a... Tyjo, já se bojím, nebo takhle, já to otevřu tím, že za mě Ash support je neskutečně broken. Nedej bože, že teďka Malrang veme třeba Maokaje. A i když Maokaje je dost pomalejší, bo mu může topit, tak jako jak chceš chodit do fightu, nebo jak chceš vlastně mít přístup do tvé jungle, pokud tam budou Maokaje kořeny, pokud tam je Aška, tak za mě ta kombinace i vlastně individuálně, jenom jeden, ten čempion kolikrát stačí na to, aby si tu řeku vydobil, natož pokud máš oba, uvidíme. Larsen, ještě k tomu názorovi, tohle už jsou garantovaný 2 prio linky pro tým Koi, protože Ašku s Nautilem v životě nepřepušuješ a horko těžko. Budeš hledat counterpick na mid lane. Mně napadlo, že bys vzal třeba Yoneho rovnou, protože máš Nidalí. A Yone byl do Azera docela populární, takže bych se nedivil, kdyby třeba Jace a Yone byly bany od týmu Koi. Samozřejmě víme, že Perk je schopný vytáhnout klidně Asua. Další z těch perksových čempů. A tady
Tohle je Kaiser, který prostě půjde na ten svůj playstyle. Víme, že někteří supporti se nejsou úplně schopní zatím adaptovat na tu Ardent metu. Řekl bych, že Mickey a Kaiser jsou jedními z nich, nebo samozřejmě Kaiser vlastně vypadal trochu líp na těch enchantrech, ale tohle jsou převážně engage hráči na těch supportech, takže Kaiser unlocked na mapě a Neon prostě na weak side. To je svojí zajou, kdy se bude bránit případným divům, kdy opravdu bude na botlane ponechán a budeš hrát se svým junglerem, budeš hrát s Boem, budeš hrát s Perksem, který opravdu může vytáhnout Yoneho, může vytáhnout Yasua. To nějak to AD poškození. Restana jde pryč, takže za mě tohle je Yone. Jo, tohle jsou asi ty dva nejlepší bany, co jsme mohli dát, protože Yone je pořád trochu riskantnějším pickem než Tristan. Tristan je taková jistotka do té double marksman kompozice. Řeš to velice správně, protože Hover už tam je a taktéž i Lock-in, Vitality, prostě je to nedávě midař a potřebuješ takhle doplnit tu nedalí, je to hodně příjemný v rámci toho draftu a mně se to líbí, já jsem pro, Perk zase může zářit Jax na open, dalším mimochodem. AD picku. Jax nám hodně daleko prochází draftem a jsem právě chtěl říct, že podle mě to opravdu nebude ten Maokai, protože ten Maokai je pořád samozřejmě fantastický po těch nerfech, jak jeho kitu, jeho saplingu, tak i Demonic Embrace. A ty chceš něco, co prostě může se víc poprat s tou nedalí. Ty chceš něco, co jenom nepřijme, že prohraje tu jungli, což si myslím, že by byla právě případ toho Maokai. Ale Zin Zhao, ať už pick velice atypický pro tohle jungle metu, tak si myslím, že je lepší cestou než ten Maokai. Na to dobodní ten draft, to asi není potřeba nějak komentovat. A Photon má možnost counterpickovat. Klidně Jax, Fiora, Gwen, jiní šampioni jsou open. Olaf to bude od Fotena, jo? Tak tady dostáváme nějaký Adam vibes těžký. No. Tak to je hustý teda. Jako Vitality se docela utrhne ze řetězu v tomhle draftu. Olaf, Nidalee, Yone. Tomu říkám to pse. To není žádná nuda, to je aspoň lolko pořádný, takhle hraje lolko chlapi, že jo? To je pravda. Ale otázka je, jestli nám to líbí. Jestli... Já nebo... jsem pro, asi. Jako, já tě chápu, proč seš pro, mě se to taky líbí, protože to bude zábava komentovat. Aha. Ale když bychom to měli brát objektivně, tak koji mají úplně to, co hrajou nejradši. A pořád je tam ta extrémně prioritní botlane. Já si myslím, že tohle by mohlo potrhnout ty silné stránky Vitality. Že se Vitality, že tohle jim pomůže urvat se v té early game, což jim často... Nebo když se bavíš o týmu Vitality, tak právě když oni nemají tu early, tak to může pak pokulhávat. A já si myslím, že tímhle chcou Vitality naplno nakopnout tu early. Je to hlavně obměna, je to něco jiného než ten minulý draft. A myslím si, že tady budou Vitality něco spokojnější. Je to crazy, takže jako samozřejmě, asi bych na to nevsadil svoje peníze a barák, že jo, kdybych nějaký barák měl. Ale je to dobrý, mě se to líbí. Myslím si, že Vitality zamíchali tím draftem. A že tohle je může prostě posunout, tohle může zajistit větší konkurenceschopnost té hře. OK, já jsem taky asi pro a je to pořád Bo, je to pořád Perks, je to Photon na těchto carry championech. Pojďme si užít hru. Číslo 2. I'm joined by Arvin, the assistant coach of KOI. Thank you very much for joining me. Now, in game number one, it was a little bit back and forth. What do you think you guys could have done to make it a little bit more clean? I mean, I think we played a bit too much for item spikes. Like, there was one point in the game where, like, Zeri wanted IE and Larsen wanted Seraphs. So the game slowed down a bit. We didn't have a vision, and then randomly they got Nash. Like, not randomly, but they played a good Nash sneak. And then the game got hard. We didn't have that much engage, and it was, like, hard for Zeri to do much, even though she was really far ahead. Great, thank you so much for the breakdown. And as to this game, of course a Chinese jungler had to bring in a Nidalee, right? Were you guys expecting that one? Like, not expecting, but he's been like playing it in solo queue, and we're kind of expecting him to play a carry jungler now with like how the first game went. So yeah, it was like Kindred, Nidalee, something like this. And let's see how it goes. Thank you very much for joining me, Arvidir, and let's see if Paul will be able to carry this game. Back to you guys on the desk. Okay. Vyjádření kouče, hlavně tady asi k tomu Bovi to potrhuje, to si říkal, že i vlastně koji, ne že by úplně čekali, že to bude 100% nedalý, ale věděli, že přijde nějaký carry jungler a vzhledem k tomu, že je Bo z LPL, tak nedalý se docela nabízí, ale byla tam samozřejmě i ta možnost.
Heat pro Kindred, Kaiser flashuje hodně agresivně do těch tradeů, Komp už používá svůj heal taktéž, bude muset flashnout. Kam ale teď půjde Kaiser, protože Nautilus v tomhle není úplně dobrý. Jejda. A hlavně na tom prvním levelu a tohle je tragédie, by the way. Mm-hmm. No tohle je tragédie a já jsem říkal, že jeden z týmů si dneska veme 2-0 a s tím, jak hrál Komp a Trimby, tak jako je to docela brzo, ale přesně tohle potrhuje ne ty silné stránky Vitality, ale ty silné stránky týmu KOI. Tohle může být dost velký, vzhledem k tomu, jaký dva týmy jungleři po jednom kempu hnedka na botlane. Spear netrefenej, tady je Malrang, to... No, Boto zkouší směrem na kompa. Ale tohle to není dobrý. Tohle není dobrý, Neon s levelem 1 ještě utíká, Malrang si sbírá kill. Trimby se pouští do Neona, je tam ta Hail of Blades, jedno valí, jedno W. Neon by nejspíš mohl jít taky pryč a on nám tady umírá, Kaiser může jít zpátky do báze, Neon je úplně pryč. Znovu co se týče životu z téhle hry. A jo. Tohle se zvrtlo hodně rychle. A já jsem si myslel, že si užiju ten draft. Já jsem se na to těšil, ale tahle situace, tahle sekvence playů, co nám zase stála na botlane, tak ta to může úplně celý rozčísnout a celý zmařit. Bossy hrozně věřil teda skákat jako s levelem 2 nedalý. Jako chápu, že nevím, botlane je level 1, ale ty ten damage úplně nemáš. Ten level 1 začal trefnout kotvu, ale do spell shieldu. Pak si komp držel dobře range, Vitality to už věděl, že musí hrát ten all-in, takže flashnul na kompa, ale byl to komp, co ještě mohl použít svůj flash a zatímco Kaiser už použila předtím, takže Kaiser neměl jak jít ven z tahle pozice, takže čistě dobrý spell shield start od kompa, který znamenal, že musel pak Kaiser flashovat a to ti vyhrává tu 2-2, takže skvělá reakce. A tady upřímně nevím, co si pomyslel. A i kdyby tady nebyl Malrang, tak stejně je to hrozně riskantní, takhle s level 2 skákat do dvou level 1 botlanerů, Neon měl tak jenom level 1. A neměl moc jak boa podpořit, takže špatný čtení té situace, KOI se nenechali vůbec vyvyklat tohle tím agresivním startem a KOI si zanechávají chladnou hlavu a vedou od goldu. Jo a to je dost, vzhledem k tomu, že hraješ proti Nidalee, že jo, proti Olafovi, Kaiser je tady odchycený. Malrang sbírá kill číslo 2. A já se bojím, že tady budeme mít zápas, který já mám v kategorii nerad komentuji a to je, že po 8 minutách víš, že se jeden tým neskutečně poveze. No, a teď už je to po 4, víš to. No, jenom po 8. Zatím 1300, já pořád, než bych nějak extrémně věřil, vzhledem k tomu, že je tam ta skýlující dvojice na botlane, je tam ta Sivir a Aška už má tlak. Ale pořád je tady možnost pro Vitality jak něco vypotit, bo když ztratil tu první smrt, tak pořád může zkoušet hrát hodně proaktivně. Co jinému zbývá, že jo? Ale je to jsme viděli, to byl skok do zdi? No. Nebo to byl jako... Myslím, že zmáčklo svoje dvojitě, to je jedno. Bo to zkouší na botlane, teď už jde skáče. Jak slyšel od Kaisera, ale KOI to skvěle čtou, zároveň Kaiser ani nešel před svým počem. Bo se odhalil, jenom tady pálí svůj čas. Výměnou za to Vitality nezískávají, KOI, teda Vitality nezískávají vůbec nic takhle. A Perks ještě, bude muset flashnout. Hra se hroutí na několika úrovních a je to až zarážející. Jakým tempem stoupili KOI do toho zápasu a Vitality jim prostě nestačí. Bo zase zkusí to na midlane, to by mohl být zrušený recall. Prohraješ ten spear mezi minionama, bohužel ne. Larsen bude muset flashovat, Larsen je level 5, bo úplně nemá ten damage, Larsenovi přišly ty cooldowny. Dva životy. A jak moc tady Larsen zariskoval. Dva životy tam zbyly a tohle klidně mohl být kill. Trošku smolně pro Boa. Jako takovou smůlu si Vitality nezaslouží do téhle game. To není fér. Nebo právě zaslouží, víš, jako KOI udělali všechno správně, Vitality všechno vymňoukli, tak jim to League of Legends karma trošku vrátí. Tak jim to ještě nemusí dávat sešrat, to už bylo dost, víš to. Netrestejte je víc, chudáky. Ale Vitality vůbec nevypadají ve formě a já jsem věřil docela dost KOI asi, že se zvednou, že ten začátek. Protože já nevěřím tomu, že by tři týmy z mé jako topky, samozřejmě ještě z G2, Vitality a MET, tak by byly tak hrozný, jako že by KOI byli osmý a Fnatic devátý. Perks teď odchycen, nemá svůj flash, ještě Ečkem koupí trošku času, ale to Perks sám ví, že úplně neobehraje. Dobrá Emperor Zivite a na midlane Malrang bere killing spree. Já už bych řekl, že se teď hráči Vitality
Jenom já se můžu smát té situace, co nastala. Naháněné malá rank, dobrý play od Fotona. Tohle je asi první pozitivní věc, co se stala. Vajter jde za tuhle hru, ale přitom to byl jenom trade dvou summonerů za jeden. A Malarang si stejně pro to blůčko dojde, takže tohle není zase žádná obrovská výhra. Je to tak, hlavně Vajter ty, co se... Jako nějaký skalující nástroj, dejme tomu, že by tam byl, není tam úplně tolik crowd controlu ze strany týmu Koi. Když bych byl hodně velký optimista, ale Azir Sivir... Když máš Olaf nedalý, asi víme, kam se případně budeme nahýbat v těch pozdějších fázích. Ale za mě už tohle klidně může být pro Koi na výherní pozice asi brzo, ale rozhodně je to dobrá pozice. Trimby se tady trošku zapomněl, ale má svůj flash, co Perks, kdy bude ultit, no bude, ale to bylo vedle. A Trimby pouze za použití svého flashe tak obehrává. Pokusil Vitality. Dobře to zkusil Kaiser s tím flashem. Kaiser buď mohl hledat kotvu a garantovaně spálit flash, anebo mohl zkoušet sám flashovat s tím autotakem a hledat z toho kill. Ale zase víš, že ten flash investuješ. Kaiser šel pro to druhý, což myslím, že je správně, protože z téhle pozice je trochu riskovat, aby se aspoň získal nějaký zdroje na zpátek, než se jenom spokojit se spálným flashem Ašky. Což by byl ten případ, kdyby si šel nejprv s tou kotvou. Takže ta exekuce to beru, Perks pak jako trochu mohl lítla ta ultimátka. Ale co se dá dělat, Trimby opak dobře reaguje. Trimby nečekal s tím flashem a tomu zajistil, že přežil a zvládl dokonce i ty flashe tradenout. Takže velká pohoda od supporta týmu Koi. Já souhlasím, že asi výherní pozici se to nazvat nedá, protože když ten lead je obrovský, tak zase v té early game se to ještě může samozřejmě trochu zvrtnout. Na top lane máme jedna jedničku, Perkse a přijíždíme do midlane, Larsen hazí Perkse. Larsen tady požongluje Perkse, ten se na chvíli stáhne do bezpečí, zavolá si Kaisera, zavolá si Boa, ale tohle vůbec nevypadá dobře. Kaiser padá na minimum životu a Kaiser padá po třetí. Rovnou do své báze, Neon ještě vyzve kompa na 1v1, zatím komp pouze vyultil. A používá svůj heal Neon, tedy malý vítězství na botlane, trošku vrací kompovi něco z té první hry a Vitality i přes ztrátu toho supporta běží pro prvního Heralda. Vypotit ale tuhle hru bude opravdu obtížný úkol. A komentujeme Vitality, kteří mají early game draft, nebo snowballující draft. Komentujeme Vitality, kteří nejsou úplně týmem, který nehraje z deficitu, nebo z deficitu nehraje dobře. A tahle early game totálně nevyšla, takže... No, se tady blíží Trimby ještě. Trimby nemá šestku, Neon má svůj Featherstorm. Víme, jak toho Neon bude chtít hrát, je tam i samozřejmě možnost healnout, co se děje. Teď co ta ulti? Kdyby to baitil trochu na Kaisera, možná trošku dřív. Jo, to dvojitý večko by Neona nezabilo. Neon radši teda neriskoval, hraje to opatrně. Méně tohle zájak, která nemá jak se připojit teďka do nějakého fightu. Tím pádem Koi může úplně v klidu nakráčovat do jungle. Bo to opět zkouší na botlane, proti tam Spear, ale ten nikoho netrefuje. A když bovede aspoň o nějaký camp, tak Malenek má 3-0-1. To je fantastický start od junglera. Tým Koi Malenek udělal přesně to, co já jsem chtěl vidět, že jo, proto mě by se úplně nelíbil ten Maokai a právě Pick jako Zinzal za mě plní ten účel úplně skvěle. Protože Malarang mohl jít do těch early skirmishů a z toho slavit. A když samozřejmě pomineme, že se botlane zvetla už na levelu 1, tak i Malarang odvádí výbornou práci v tom, aby dorovnával agresivu. No tak, Foton znovu v tradech, tady tohle je range, ve které Foton healuje opravdu hodně. Dobrý hero a výborný boomerang, který nakonec usmrtí Neona. 2v2 kill, nebo dokonce 2v3 kill a jestli Žigenda právě zabil Fotona, 7-0, 4000, Koi berou prvního Drakea, tohle není dobrý. A tohle už bych klidně tou vítěznou pozicí nazval. Jo, není dobrý, že jsou slabý slova. Tohle je Blood Turbo, tragédie, incident, ať už to chceme nazvat jakkoliv, jako ještě samozřejmě berou prvního draka. A jediný, co mají Vitality, je hero. Vitality mají hra, takže přískají z toho nějaký play, ale to je jak všechno. Tidebreaker pro Fotona, takže tady Foton dává jasně najevo, že jeho cílem v fightech bude dostat se na Azira. Nebo na severu, uvidíme znovu tu 1v1, kdy tady Žigenda obehrává Fotona. Něco, co já jsem úplně nečekal, zvláště, že v matchupu, který by měl být těžký, když se ho Foton takhle sám zvolil. Ale Žigenda to zvládl, Foton hrál na nebezpečně málo životech. A když Foton nejspíš ještě měl svůj štít, no nejspíš neměl, to byl popnutý Ragnarok. Žigenda zajímavě samozřejmě disengagenul ten fight.
Když tam Ragnarok nebyl ready, počkal jsem na svoje cooldowny a ten damage prostě stačil, potom nejspíš ani neměl manu, aby popl dvojitý Včko na ten štít, takže úplně ve velké pohodě, když Agenda dává Photonovi, 1v1 solo kill. A co dodat, no, modrá výhoda nám svítí úplně všude, nejvíc na botlinech, tam je to dokonce tisícovka pro oba, nejenom pro kompa, ale pro trenby, tisícovka na medu. Nějaký drobný na topu a v džungli, ale se právě ten Olafa nedalí, že jo, kdyby chtěli mít víc na vrch. No bude to prokletí Vitality bot lane, tady to bude zkoušet aspoň perks, ale no, to by bylo. Larson si jenom odjede aspoň dva pláty pro perkse. Každopádně Neon znovu vyzouněn od farmy, to Trimby bude asi zkoušet. A tak ne, Neon musí dokonce flashnout. Tohle je tragédie a pak to prokletí botlinek týmu Vitality tam zasá znovu. To nefunguje, Neon s Kaiserem nestíhají. Výborný Arrow. Tady tohle je odchycený bo Rampage pro Malaranga, který na tom Zenově zatím pá neskutečně. Perks ještě může flashovat, otázku je, jestli Malarangovi uteče, a tady máme odpověď. Ta by měla být ne, Malarang je unstoppable, Kaiser s levelem 5 tady pobíhá do zmateně. Ale asi se není čemu divit, Vitality vždycky jsou zmatený, když nevyhrávají early game. A uvidíme, jestli Malarang dostane execute, jo. Pořád 9-0, pořád perfektní hra. A GG well played, jako. Jo, to vlastně je jediný, co už se teďka dá říct. Tohle je opravdu hotovo, Goldrinker pro Malaranga, který pokračuje v té agresi. Jo, je to, já nevím, jestli tak, že ho se executu by tebe ta bounty opadnout úplně neměla. Neměla, ne, nebo padává, to ale nepočítá. Asi ten rozdíl, že jo, tak bylo něco málo pofarmil, takže 5, to 1, se reálně nevrš tak moc jungly. To je 5-0 víceméně. O, dobrý, už tam naskočilo rovnou 5 kilo. Dobrý. Já už jsem si to chtěl nějak odůvodnit, ale ne, to nejde. To by byly hodně, to by asi nebyly dostatečné argumenty, ta bounty opravdu je. A jo, ten bounty systém dokáže být někdy zvláštní, ale tady samozřejmě ta bounty je na místě, protože těch killů je tam fakt hodně. I když nevedeš o nějakou úplně jako šílenou závratnou částku, je to jenom asi 7-8 stovek. Pro Malaranga. Zvláštní je to, jo. A jo, to se vždycky ten flash vypadá často zvláštně, že jo, v rámci toho spectatu. A tady koji vedou 5 litrů ve 14 minutě. Co k tomu dodat, nejbohatší hráč na Riftu je komp. To jsou Sever, ten vede 1800, už na něm je taky menší mounty. A jo, to je docela zajímavý, že i když komp nevede o tolik, teda i když komp vede o tolik goldu, to se ono dokončený nazbíral boty, navíc, že jo, takže cloak. Asi beru, no. Jestli máš celý ty boty, to je nějakých 1100, no, tam se asi váží hodně ty killy v rámci toho bounty systému a rank má jich 5. No. A jo, zatím bo se nám teda úplně předl na dneska večer a hlavně botlinka nefunguje, obě ty hry, kdybychom měli říct prostě jednu věc, kde se celá ta hra rozbila, tak je to na botlane. Malarang je hodně deepeneme jungly, ale zatím to zvládá přežít. Tam není úplně nikdo, kdo by ho zabil, Perks teď ale ve flanku, shutdown jde pro Photona, komp je v problémech, komp ještě bude chtít flashnout do pitu, ale tady čeká Perks. Double kill si odnáší už Azir, ale Perks to čistí. Vitality se nadechli, to asi triple kill pro Photona, ten tam sebral killy snad rovnou 3 a něco pro sebe uloupil i Perks. Pořád koi berou tier 2 pro Gigandu, ale tam jsou bounties a proč je 16. minuta a co se právě stalo, Tome? To bylo šílený, je to jako to, co se stane, když Olaf a Ione jsou v pozici a jsou nepohlídaní. A prostě rozsekají celý tým. Těmi dva bounty. Takže jo, ale to před chvilkou bylo 5000 goldů a posunuli jsme se asi o 1000. Když ten fight jako vypadá fakt velký, tak to nebyl žádný zázrak, ale dostává to trochu Vitality zpátky do hry, o tom žádná. A je to prostě Olaf, co mentálně měl to místo určitě týmu Amoráka, se musela zvednout. Ale Ione a Olaf, optimální pozice, má rank, šel nejprve trochu moc deep bez svého týmu, ztratil příliš moc životu. A je to samozřejmě taky 4v5 fight, jo? Yep. Takže tady je takový trochu přehnal, no. A i s takovou výhodou se nesmí. Tak ono pořád Azir má double kill, že jo, pořád máš tier 2, ale jsou to důležitý peníze pro tým Vitality, Perk už má Immortal Shieldbow a Photon se blíží na svůj druhý item, takže rozhodně příjemná zpráva. Jestli tady vyfoukneš i Draka za Rift Heralda, tak to jsou další prachy do kapsy Vitality, to by mělo být, a Trimby trošku na procházce, ale na toho se Perks nemá úplně jak dostat.
Takže bounties k dobru, trochu zpomalená soula. A z 6000 výhody. Z 6 je to 3400 přibližně. To se stálo o dost a Vitality jakýkoliv trade na věže, tak pro ně jsou v pohodě. Oni teď potřebují nabrat peníze, potřebují si nakoupit. A to se tady bude dít, i když samozřejmě dvě věže za to berou Koi, mají pořád Rift Heralda, tak Vitality teď za mě dostali fakt dost a je to zbytečný aspoň. No jo, už Vitality mají aspoň s čím pracovat, takhle jsme si úplně nepředstavovali tu hru. Po tom stavu v té 10. a 11. minutě zhruba, ten snowball samozřejmě pořád může být dokončený. Ale určitě to není něco, co bychom nazvali clean, tím, jak z tu hru dostal na stříbrným podnose. Zajímavý byl to Trimbio jinak. Black Cleaver, nášku, jako první. Samozřejmě Cleaver dostal velký buffy, je to takový stat stick, prostě no. Taková větev na staty. Za mě dobrý. A dávají to hodně životu, úplnou haste. A takže na ten Mythic si ještě počkáme, není to ani ten Umbral Glaive, který byl vlastně nefuntej pro ní šampionu v tom boječku, jestli se nepletu. Skvělý hero. Fantasticky. Ale Perks má... Teď Perks udělal. Tady jenom jako Honza kouká a nemá slov a já se mu vůbec nedivím. Jak se dívá, jak se dívá Jarda na zbytek coaching stepu Vitality, to byl pohled k nezaplacení, oni jenom. Kdyby my jsme měli ty kamery. Oni se jenom tak, takový to, že se jako nechceš úplně vybuchnout ve smích a jenom máš takovej ten, víš co. No to je to, co mám já takový teď. Takový to, že seš ve třídě ve škole a snažíš se jako nesmát úplně na hlas a víš, že musíš ten smích zadržet, přesně tak vypadali všichni z Vitality, ježiš, to bylo skvělý. Ne, podle mě vypadali, že to ztratili stejně jako ne, já. Ne, vypadali tak nikde napůl, jako oni vypadali, že už jako víš, že je to ztracený, ale prostě napůl se chtěli prostě jenom začít hrozně jako lochnit z toho, co tam Perks vymyslel. To bylo super, no. To bylo hrozný. Jako, on měl flash, mohl ultit jenom jako po své lince a určitě by utek, ale já, on to ani se do Larsna nechtěl otočit, protože tu ultimátku netrefil a hodil jí fakt hodně záhadně. Možná misklik, ale ne, to bylo prostě jenom špatný. No a znovu jsme na 5000. Znovu se nám Vitality šíleně propadají, jediný, kdo to drží nad vodou je Fokon. A další hero! Skvělý hero od Trimbyho, ten dává velkou školu. A ten Trimby div je dneska neskutečný. Na Barona je moc brzo, toho ještě Vitality vzít nemůžou, teda Koi vzít nemůžou. No, jediný štěstí možná pro Vitality, popnutý Ragnarok. Z Fotona toho Barona si eventuálně můžeš nastavit za 25 vteřin. Dva jdeme na Azirovi. Genda ještě skáče na Fotona, ten se nám tady taky trochu zapomíná. Popne svůj Ghost, uteče do báze. A připraví se na Tower Defense, protože ten za chvíli přijde. Mm-hmm. Je to tak, 13,5 damage na mid lane od Larsena, to je Azir. Trimby má víc poškození než komp, to je takový fun fact. Kdy support a škáda víc než ta Sivir. Další hero, té ability je tam opravdu hodně. Předpokládám, že Trimby už má samozřejmě úplně nastakovanýho Ultimate Huntera. To Domination Stromo, že ty hero tam budou pořád. Takže jde do face checku, ale instantně padne Malrank, ale bude trejnout. Hra, to je jeden za jednoho, rozhodně dobrý pro Vitality. Perks to celý obíhá, Foton nemá Ragnarok, 4 vteřiny. Co Perks? Ten hledá Larsena, bude se muset vrátit do Baron Pitu. Tazku je z kolika životy a jestli bude ještě hledat to účko. Vitality se nám tady znovu trochu nadechli, Perks je pořád naživu, ale komp se vrací. Perks dobrým flashem získává Giganda shutdown z Larsena. A jde do něho Baron. Co komp? Giganda by tady měl zemřít, Perks! Si odnáší double kill, Trimby ale má další hero a komp je až moc, double kill, taky pro kompa. A to je teda hrozná fiesta na jednu. To je hrozná divočina. Ne, jako tady jsme úplně na pomoci oku, je vtipný, že ten fight byl úplně ve stejné pozici. A pozor, akce ještě nekončí, Vitality by chtěli víc. Kaiser má flash, nebo, komp, okay, ale komp je až moc. Vitality si to rozmysleli. Nemůžeš hrát úplně kompa. Tuhle situaci, každopádně Goldlee se nám nějak extrémně neposunul a Perks pobral double a nějaký shutdown, to by klidně mohl být druhý item pro Perkse. Mm-hmm. Už Jone na dvou itemech, úplně v klidu i ten Olaf, už to trošku zatápí, samozřejmě Nautilus a Bo. Ta proaktivní dvojka, kterou jsme hodně čekali, zatím 1-10 v tomhle zápase. No tak to je zážitek, je hrozně vtipný, že ten fight je v podstatě v identické pozici, že jo? Zase invadíš ten red buff, jsi docela deep enemy jungly,
Jone jde přes ten Baron Pit, nebo takhle dozad. Tvých kerýček a fight začíná tím, že tradneš Marang za Kaisera, což není úplně optimální. Marang by měl vydřet deal, než jo, jiný Kaiser, co je prostě pozadu za toho Nautila. A pak zvládáš kajtit, Perks dostane hodně prostoru, Perks nejprve dostane na Arsena, nějaký nemyš dáš Jigendovi jako Perks, kolik ho vedl práce v tom fightu s tím Jonem. A další věc, stejně jako předtím, to fakt jako přeskopí, jak tenhle fight byl 4-5, tentokrát tam chyběl komp, že? No je to 5-1 Sivir. Tuhle situaci, která když ti chybí, tak to rozhodně poznáš. Ten by říkal, já uplej, že jo, na bova. Poflexil. Ten by nemá moc těžkou hru s těma ultimate dantrama, s těma penězma, který tady dostal. A ten by je neskutečný. To... Nebál bych se říct, že Trimby dostává tu formu nejlepšího supporta Felicí zas a znovu. Tak. A ten propad mezi Marksmeny zase neskutečný, ne, on absolutně nestíhá kompa tohle duelu, ale těžko říct, kdo z Vitality stíhá. Jediný, čemu se divím, je, jak to, že bot teče jenom o 2 kila. A je tam ta farma, jo. Ale 1-5 nejdalí, nebo 7-3 Zenzao. 2 kila mi úplně nesedí mezi nima. A Perks je teď na dvou itemech, takže jestli to někdo má vytáhnout z téhle šlamastiky, tak to bude Perks na Jonem, případně Foto na Olafově. Arrow zase přiletí, potom má svůj Ragnarok, zatím nepoužívá, je tam až Jigenda, ok, potom to hraje s klidem, a nepokuje automátku, kdyby tady mohli vymyslet Vitality, to tady v pěti, Larsen jde do báze, může za chvilku portit, takže i Koi můžou dorovnat čísla. Vidíme na ubrání tu vlnu, tam by náhodou napadla tato pátý rejnička. Víra se drží na těch 5000. A když tohle zatím není úplně snowball, ta víra je pořád velká. Přemýšlím o tom, že by šli do fightu, že Genda skáče. Bobovi, já po Fotonovi. Jo jo, Foton by se z toho nemusel dostat mále z toho bočku. Malé ranky jenom na low životech, Kaiser to vytahuje. Perks nemá jak pokračovat a tady je Larsen. Velká Emperor z Divide. A Sivir, komp, tohle můžou začít čistit. Po double killech si odnáší Marksman a midlaner týmu Koi. Neskutečná práce a v tuhle chvíli už by Koi měli pomýšlet nad tím, že si odnesou rychlou 2-0, budou ve Winners Bracketu a zajistí si top 3 LEC Wintersplitu. Mm-hmm. Vypadá to tak, nás to může, že v rámci Neona trošku mrzet, protože dneska jsou jediný zástupce Slovenska v LEC, nemá úplně svůj den. Ale to si budeme, že jo, není to jenom o Neonovi, je to i Vitality, když pomeneme tenhle fight, který samozřejmě jako vyhrávají na plné čáře, jak má tam dorazí ty karíčka, tak bavili jsme se o tom draftu, že jo. Bavili jsme se o tom, že první hru vyhrála Red Side, bylo to hodně díky tomu Soraka piku pro Trimbyho. A Vitality šli tuhle hru na Red Side, tomu se možná vrátím, Arrow netrefuje Perksy, takže v klidu. Ale Vitality šli na tu Red Side, by mohli teda nějak Remake odpovídat na tu botlane, to je možná jediná cesta ven tady z téhle hry pro tým Vitality, ale zvolil jsi tu Red Side, chtěl jsi teda očividně mít úspěšnější botlane, když na botlane se to celý zroutilo minulou hru. A tvůj plán bylo nechat Ašku na first pick, pak do toho teda loknout jako Nautila se zájou, když enemy dostanou Sivir a Ašku. To mně nepřijde jako nějaký úplně jako majstrštyk, super plán. A možná ten level 1, kdybychom samozřejmě tuhle hru přehráli 10x, tak ten level 1 může dopadnout jinak. Ale za mě i to, co jsi urval na botline, tak není dostatečně jako odůvodněný, nebo čekal jsem víc z té Red Side. Čekal jsem, že prostě tady fakt vyzraješ nějak na své oponenty v draftu, místo toho jenom jako urval si zájus s Nautilem, ale nemyslím si, že to bylo dostatečně war. Já chci pryč z téhle hry, abych se nemusel znovu Vitality taky možná naštvat. Ale bojujou ještě, bojujou statečně. To si musí nechat. Perk samozřejmě znovu s úsměvem na tváři, bude tě, aby ne. To je nejlíp placený hráč v LEC. A Perk se nemá špatnou. Takže, jo. Ale Perk se samozřejmě usmívá snad vždycky. Jo. Kromě teda proher v semifinále a ve finále světových šampionátů. Worlds bere Perks trošku jinak. Ale je potřeba se tam dostat. Minulý rok bylo poprvé, co se Perks na Worlds nekvalifikoval. Tohle by rozhodně chtěl změnit, no a jako Vitality už po druhý tečou proti Azerovi, proti Ašce, to bylo myslím, že v tom prvním vzájemném zápase. Neon. A Vitality prostě ne a ne se poučit. A znovu draft, který se jim hodně propadl, který nemá ty priolinky, což i my dokážeme identifikovat jako problém. A Vitality očividně zatím nejako otvírají báze. Potom sebral double bounties na topside, ale za dva inhibitory to rozhodně není worth.
otázkou je, kdy tohle Vitality budou chtít zkoušet fightit, protože tohle je jejich poslední naděje. Photon, Perks, Bo, Neon Kaiser musí bránit své Nexusové věže, nebo Koi půjdou do winners bracketu, playoffs, do BO5. Top 2 tým, Koi, to teď budou zkoušet, Perks ještě otvírá svůj Fate Seal, Kaiser je odkyce, Neon tam je poloze, Neon se nemá jak úplně dostat do fightu a komp tohle může celý vyčistit sám. Larsen je sice minus, ale ve Vitality už chybí poškození a Koi si dojdou pro dominantní 2-0 vítězství a stávají se top 2 týmem, který postupuje do Winners LEC Winter Playoffs. A Koi tu formu našli neskutečně zpátky. No dobré, tak to bylo rychlovka. Koi neboli samozřejmě předtím Rogue jsou zpátky, jak je známe z minulého roku. Výborná botlane, která naprosto zničila, namazala si nechleba. Neona s Kaiserem ještě další přirovnání bych mohl najít, ale nechci moc přikládat sůl do rány slovenského marksmana a jeho parťáka na botlane, protože tady opravdu dostali těžce přejeto a komp a trenby mají zpátky tu jejich formu. Na to se fakt, i když, jak říkám, přestože nejrad vidím Neona prohrávat, tak rád vidím, že komp s trenbym to našli, po tom, co měli opravdu takovou shaky nejistou, tu bylo jedna fáze, tak teďka jsou očividně jako v plné síle a připravení ničit. Bo se nám úplně nějak jako neprojevil v téhle hře. Když to porovnám s tím výkonem nebo s tím, jak hrál, a jasný, je to i důležitý, jsou samozřejmě ty týmové věci, tak Bo do toho nevstoupil s takovou cílou a dejme tomu s takovým stylem jako proti týmu Heretics, kde prostě předváděl neskutečné věci. Tak tady Bo jako nešel úplně vidět. A co se týká Solinek, Photon měl dobrý začátek do té první hry, ale pak úplně nedoručil v těch fightech pro Koi, takže teda pro Vitality, což je trošku škoda. Perks asi na jeho výkon to můžu říct tak nejmíň, protože tady se opravdu rozhodoval na těch botlinkách a těžký pak soudit ty další hráče. No ale teda to byla dobrá studená sprcha dneska, to jsem nečekal. Ale já jsem na začátku, ještě než jsme měli ty BO jedničky, tak dával Koi nad Vitality a komentoval jsem to tím, že Vitality budou potřebovat trochu víc času. Nejspíš i ještě zlepšit tu komunikaci a vylepšit několik věcí v otázku, jestli se Vitality poučí, protože jako organizace, která si moc nezakládá na coaching staffu, která to hodně vede přes Perkse, tak znovu tady selhává znovu. Je to docela nadějná botlane, která nefunguje a my víme, jak se tam začalo sypat. Minulý rok na tohle je pořád, ale relativně brzy, co ale vidím jako velký problém, jsou ty random adaptace a ty jsi protekl proti Koi úplně neskutečně. Vitality neumí hrát z deficitu a neumí draftit. Za mě ty drafty od Vitality jsou nic moc. Ve většině případů, kdy oni prohrávají, tak nemají priolinky. A to je pro ně stěžení. Aška snad v té první BO jedničce, kterou hráli proti Koi, buď to byla Aška nebo Azer, nebo zase dohromady, jedno z toho to bylo určitě, Azer tam byl, tak je úplně zničili. A Vitality ví, že tohle je ta nejsilnější stránka Koi. A za mě Koi hráli fantasticky, ale ty jejich drafty byly to, co od Koi známe. To nebylo nic, jako že by nás překvapovalo a Vitality na to nebyly vůbec připravený. Je to jako často se dobře v téhle hře, že Koi dostali ten komfort, mimo toho Zinza, který je jako hodně specifický v tomhle draftu a myslím si, že taky správný. Jo, určitě. Tak Koi byli naprosto spokojení a jo, umím si představit, že Nautilus a Zaya by fungovaly do té sever Ashe botlane, ale je to pořád takový jako kind of flip. Není to úplně taková ta sáska na jistotu, jako třeba Koi, když měli tu Soraku první hru. Tak tam šlo fakt vidět, že Vitality nemohli udělat vůbec nic. Ať už by byly jako sebe lepší, na těch prvních dvou levelech, tak to prostě nešlo, to bylo šílený. Ale tady, i když říkám, na tu Zaya by mohly fungovat, tak za mě to není garantovaný, že to vyjde. Komp se mohl piknout znovu sever a mít ten spell shield a takhle už je jako ochráněný marksman. Na té botlane, Azir pořád na Arsenově, takže to je příjemný. A jo, Vitality, mně se líbí, že teda to úplně jako otočili v tom draftu a že rozdělili divočinu, že to obměnili, ale ve výsledku to nestačilo. Koi se nenechali rozhodit a předvedl nám dneska krásný holko, Koi vypadají fakt dobře a tu formu do tu si vypracovali zatím za ten zimní split. Uvidíme, jak budou vypadat G2 Mad Lions, to je náš dnešní druhý duel, protože pokud Koi budou takhle pokračovat a výkony G2 nebo Mad budou trošku shaky, tak aby jsme neměli Koi znovu jako vítěze splitu, protože za mě Koi to zlepšení. A kdybych bral jenom ty poslední hry, které jsem od jednotlivých týmů viděl a nebral úplně v potaz ty nepovedený BO1, tak na mě Koi asi působí nejlíp spolu s G2 eSports. To bych řekl, že budou ty
Jsou dva týmy, ale Koi za mě zatím pořád trošku převyšují. A tohle je rozhodně super tým. Je tady Malarang, který přichází z Dambunu, Trimby Comp, nejlepší botlane. Za mě v Evropě momentálně už prostě od toho, co jeli na světový šampionát. Teď jsou zpátky ve formě a Larsen velká stálice, takže když třeba, oni jsou spolu dlouho, že jo? Mm-hmm. Takže to nevypadá, jako že si složil super tým, ale tohle už jsou hráči, kteří rozhodně v tom by do super týmu jo. mohli patřit, takže Koi, fantasticky. No a teď si pojďme dát krátkou pauzu a uvidíme, jak se G2 poradí s Mad Lions, anebo naopak.